vás tady chtěl přivítat a poděkovat, že jste takhle v prázdninovém čase si jako vytvořili, že člověk může vlastně s časem a prostorem se dělat více méně, co chce, že vlastně to vypadá často. A taky můžete být, kde chcete a když chcete a jak chcete. Že? Takže já jsem rád, že jste zrovna teda zvolili tuhletu variantu. Dohodli jsme se, že počkáme ještě chvíli, aby potom tenhle ten zvonek nám tam do toho nějak jako nevstupoval zbytečně. A já jsem teda tady udělal takovou taky variantu, že jsem trochu víc přinesl aparatury a doufám, že ten zvuk bude zajímavější třeba, že by mohl mít místně nějakou vibraci. A domluvili jsme se, že uděláme opravdu jenom vlastně jako plochy, takový meditativní, proto kdo chce si jako lehnout, usnout, odlítnout, zcela podle libosti, jo, kdyby se vám nelíbilo na židli, tak máte spoustu jiných možností ještě, jak se to zpříjemnit.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
hlásí, že sovětští kosmonauti vstoupili do volného vesmírného prostoru. Pouze jeden z nich má nafouklý skafandr a nemůže se vrátit zpátky do lodi. Baikonur má poradu, zda nechají Sergeje venku, a nebo mu dovolí, aby se zastřelil, aby se netrápil moc dlouho, i tak má kyslík asi na 30 minut. Děkujeme za zprávy ze smíru a přejeme Sergejovi, aby mu skafandr zase splaskl a mohl se vrátit do své lodi. A jsme rádi, že to vysílání s námi bylo celou dobu. Jej to jistě zvládne. Všem přeji krásný zbytek večera.